Trpělivé. Máme před sebou ještě spoustu času. Tak. Nespěchej. Tak. Nespěchej, Marlo. Dobře. Mám spojený ruce, Marlo. Jsi spojený ruce. Tak, zase tam je ten hlavní. A nespěchej, Marlo. Prvně to je náročný tohle. Občas kolo, jo? Dobře. Kontrola, Marlo. Nespěchej, kontrola. Spojený ruce. Yeah.
Na techniku TKO ve třetím kole a čase 1 minuta 56. Marek Vasilev!